Vítám vás při sledování dalšího dílu uživatelského testu mobilního telefonu Nokia X6. V dnešním díle se podíváme, jakým způsobem se na tomto mobilu zamyká klávesnice a jaké jsou možnosti nastavení. Věřím, že tento mini návod bude užitečný zejména pro ty, kteří mají plně dotykový mobil poprvé v ruce, ale přínosem může být také pro zkušenější uživatele. Při pohledu na tento nebo i jiný dotykový mobilní telefon jste si možná položili otázku, jakým způsobem je řešeno zamykání klávesnice, přesněji řečeno dotykového displeje. My se v dnešním mini návodu podíváme, jak se zamyká klávesnice na mobilu Nokia X6. Nokia X6 je plně dotykový přístroj, navíc s kapacitním displejem, tudíž zde samozřejmě nenalezneme žádnou klasickou klávesnici, jak tomu bylo u klasických telefonů. I na tomto telefonu si můžeme zobrazit na displeji klávesnici, ta ale v tomto případě neslouží k zamykání klávesnice. Mobilní telefon Nokia X6 umožňuje dva způsoby zamykání klávesnice, manuálně nebo automaticky. Asi nejjednodušší a nejrychlejší způsob je manuální zamykání a to pomocí zamykacího přepínače, který nalezneme na pravém boku přístroje. Lehkým posunutím směrem dolů buď mobil zamkneme nebo odemkneme. Všimněte si, že je to velmi jednoduchý a rychlý způsob, jak bezpečně zamknout klávesnici. Tento způsob využijeme například, pokud vyřídíme nějakou aktivitu na telefonu a potřebujeme jej schovat například do pouzdra a podobně. Druhou možností, jak zamknout klávesnici v tomto mobilu, je možnost nastavení automatického zámku kláves. Pomocí této funkce si můžeme nastavit zamknutí klávesnice po zvolené době. Nyní si ukážeme, jak na to. Otevřeme si menu, klikneme na nastavení, telefon a zde vybereme zpráva telefonu. Tady klikneme hned na první položku v seznamu Automatický zámek klávesnice. A zde klikneme na jedinou nabídku Prodleva automatického zámku kláves. Otevře se nám nabídka s možnostmi Žádná nebo Definovat uživatelem. Takže vybereme možnost Definovat uživatelem. Zobrazí se nám políčko pro zadání Časové prodlevy. Klikneme zde. No a zobrazí se nám čisticová klávesnice, kde zadáme požadovanou hodnotu. V našem případě zadáme například časovou prodlevu 1 minuta. Potvrdíme a můžeme opustit menu. Tak a v této chvíli máme aktivní automatický zámek klávesnice a mobil se nám po nastavené době uzamkne sám.